Dobrý den, milí diváci, jak už jste teďka mohli vidět v intru, opět jsem si našel čas a vyrazil jsem na misi 417. RCT skupiny ve hře Arma 3. No a vy teďka se teda můžete podívat na ten její záznam, který jsem teda mírně maličko aspoň prostříhal o úplně ty nejvíc nudné momenty, kdy jsme například neprováděli ani žádné konverzace a tak dále, ale víceméně všechno z té mise bylo zachováno. Já jsem na ní dělal FTL-ko, to znamená Fire Team Leadera, takže jsem dělal velitele dalším třem lidem, kteří byli teda pode mnou, a tudíž jsem já osobně si zas až tolik nezastřílel, ale to nevadí, protože v té misi se dostřílelo, měl jsem tam i snad nějaké pěkné záběry z boje, no a také jsem tam padla nějaká ta vtipná hláška a tak dále, takže jsem si prostě řekl, že to tady vyhodím, takže máte to tady, no a teď už teda můžete sledovat, co se 16.4. na serverech 417. událo. A pochopitelně všechny důležité odkazy, jako vždy, máte v popisku videa. Kdo by tady měl být? Měl by tady být minimálně Horácio. Dá si to na Grems zde. Akorát ještě nemám hlubu, nestihl jsem se dovybavit ještě. Horácio, kde je Horácio? Vedle tebe. Tady je Horácio, dobrý, fajn, aspoň vás tady mám dolů. Zakleknout mapu. Tak, jak by jsem to viděl já? Jaké máš to nábe? Helikoptéry nás vysadí někde. Někde. U té benzínky, ne? Tady, to tady, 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 jsem tady. To viděl. Ne, ale fakt. To to... Dobr, fajn, že ukažte, já tě potvrdím. Tady. Nevidím. To v globálu, ty vole, nakreslený. Tam dej, tak. Jo, už. Jo, ten, Věř mi. Tady je tady máš dobrý rič, který krásně vidí jako nektika, takže tam můžeš být třeba nějaký MMGT nebo něco takového. Dobře, fajn, dobře, takže tam nás, dobrý, fajn. Následně zautočíme teda na ten Connecticut nějakým způsobem, tady máte stromy, no, jako. Globální plán nějak takhle. Jo. Kurva. Ale nebudeme se s tím srát, obsadíme Connecticut, necháme tam nějaký podpůrný squad asi. Zautočíme na Michigan, pravděpodobně asi rovnou napřímo, tam nebude moc co řešit, si myslím, tam to je jako, pokusíme se zlikvidovat těžký zbraně na tom Michiganu, jestli tam nějaký budou, jakože předpokládám, že jo, a budeme tam muset rašnout, protože to je prostě rovina tam a to, tam nemáme moc co řešit, si myslím. Přemýšlím, jestli... Potom už to je jednoduchý na ten Maryland zase, to už tam jsou kopečky a věci, baráčky, takže zase napřímo. S tím, že někoho dost možná pošlu takhle sem. Přemýšlím, aby to tam kryl. Bere si někdo do skvadu snipera, že by bylo, nebylo špatný ho tam nechat na tom kopci. To Marksman. Marksman. Ostrostřelec. Nebo ostrostřelec, no. Starší střelec. No, co mi do těch řeby. Takže takhle, jestli máte něco, co k tomu doplnit v ostatní, k tomu mému plánu, jsem teďko načert, k tomu úplně jednoduchýmu, nejjednoduššímu. No? Já bych si se svým LMG týmem vzal ten kopec. Mohli bychom tam mít, mohli by tam být slušná podpora od nás. Sinclair, vy jste, co jste? LMG. No a umístění v schodě. Alfa. Alfa dvojka. Tady Horácio nám byli tady. Skoro to jsou dlouho vysvětlit. 2.3.1.3. A mě připravenou u 30. Dobrý, počítám s váma, nechám tam teda Alfu, jo, někde. Alfu, budete nás tady asi teda asi spíš podporovat tady v tom případě. Já se pokusím vás nějak prostřídat, abyste si každý třeba zkusil tak někdy zautočit. Chci bych si každý utočit, aby na vás vycházelo po každý jenom krýčník. OK, pánové, takže myslím si, jestli nemáte teda nic, tak tady to je všechno. Tak, pánové, jsem tu. Budeme trošku stranovat, se slyšíme. Pojďte. 131.2. Ano. Tady je dokonalé místo. Tak. Mohu mít otázku? Povídej. Frekvence? 133.1 bychom měli mít.
Tak pánové, když já mám ještě tady, prosím vás, už tady není backblast, ale stejně se chovejte jako by byl, jo, trošku až malinko roleplayujem. Druhá věc, než nějaký cíl smahnete, tak si potvrďte, že okolo nejsou žádný friendly jednotky, jo. Když jsem byl na poslední akci, tak jeden z týmu můj smahl jedno vozidlo a zabil tím okolo naše vlastní vojáky, který byli rozptýlený v okolí, jo. Takže dávejte si na to pozor, když se bude střílet po vozidle v nějaký zástavbě, tak než vystřelíte, tak si prostě čekněte aspoň ten Android, jo. Ten by měl být... Myslete na to trochu. Asistent. A Red Wolf je raťák. Já jsem raťák. Ano, Red Wolfe, vem si jednu ranku. Vem si AT4 na záda. A já jsem se hlásil na... Gremzy? Ano. My máme, nebo můj fire team, všichni mají ATčka pro zích, jo, doufám, že to nevadí. No, já nevím, optej se spíš Václava, ale s tím asi už trošičku problém bude. Aspoň jedno zahoďte. Tak jako já ho nemám, že jo? Máme tři, no. Jako já jsem od Smileyho pořád slyšel, jako, že tady bude hodně, hodně vozidel, že máme jako tahat, pokud možno ze záložáku ještě udělat, že jo, podpůrnej tým z raketovej, tak jako, víš co. A váhu mají v pohodě, že jo, tak jako, myslím, že to až tak ničemu nevadí, ale já se zeptám, my mám slava. Ale vydrž, já si to zjistím. No, tak dobře. To bylo pěkný, no. Ano, prosím tě, nějaký omezení ratek na fire team? Jako žádný jsem neříkal, ale dvě ti stačí. A Slave, lidi u mě mají totiž tři, protože Smiley furt jako říkal, že ATček hodně nejlépe specializovaný tým ještě s Karlem, že jo, tak... No, tak ať si to nechá, já vás můžu používat jako ATčko. Dobře, já jako váhu mají v pohodě, to jsem pohlídal, jo, prostě, že... Jo, dobrý, fajn. Já mám normálně po dvě, s ostatní mají prostě i ATčka, takže tak, super, dobrý, fajn. Okay. Krát, já jsem tlustý, až to bolí. Mark 18, nebo to je blog. LZ hot. Všem LZ hot. LZ je prý horký, takže se připravte, že až tam budeme přistávat, že to bude hodně zajímavý. Globe tak sedí u dveří, ať to kropí, vole. Takže to první dostane, výborně. To nevadí. Bedny si tam mám. Jděte, už si nahoď helmu, prosím tě. Bedny... No, dvě tam můžete do toho dát, no. Jedna, dva... Jednu máme nechat tady a vy si pak o to postará. Jednu, dvě do toho možná můžete dát, ať v tom rovnou jsou naložený. A nebo víte co, whisky si s tím potom poradí, necháme to whisky. Nechte to bejt. Dobře. Necháme to na whisky nuku, jo, asi ty bedny, nech to bejt. Ale těch bedny tady potom... 11. OK, takže bedny nebudeme nakládat, o to se pak postará whisky. Dobře. Tak aby to neposrali. No, tak no, jak potom poznáme svoji bednu? Práce whisky dla logistiku. Jak myšelku ty máš, Apex? Dobrá otázka, co? Jak všichni používají stejnou munici, tak je to jedno, no. Ale ta naše bedna je naše, to je naše, my jsme si já nevím, co? Já tam mám, posvětili třeba. Vole, bagl plný granátu do granátometu. Koukal jsem, že se dělá noc. Zase někdo bude mít tak někdo. Jo, a my v ní máme lopatku, tak si ji poznáme, to je. Pánové, co tady jste, ostatní by přistáli, helikoptéru už pomalu poletějí pro nás, tak tady prosím vás udělejte pěkně řady na banány, můžete rovnou nastupovat. Tady od té helikoptéry, co je napravo, půjde Charlie 1, do týho doprostřed půjde Charlie 2 a Exo s PHQ půjdou tam do tý úplně poslední. Tam, že to není ta naše bedna tohle. Nebo i to bude dobrý ňuku. Něco mi říká, že by tady být neměla zrovna. Já bych taky. Já se na to radši podívám. Rychle. Dobře, není to naše bedna, ale... Nebo co, ale tam je to víte do prýč, co, Exo týme rychle. Kamkoliv. Bedna, čarujem, rychle. Rovnou ze vzduchu. Ať nemusí dosedat na zem. Pak, já jsem se staknul. To se mi ještě nestalo, když jsem něco tahal. Dělej, tahni majku, už letí. Výborně. Ah, dobrý už. Aha. Ne, už jenom jednu. Vidíte, je to nebezpečný tahat takhle bedny. Aha, jo. Se zaseknete a máte smůlu. Pěkný začátek, ty vole. Počkej, a co se to stalo, Kriste? Filipe, to jsi to rozštípl, nebo ty něco se střelilo? Kámo, já přistanu, čekám, že za... Majku, prosím, ano. Tady k té bedně nic netahej, tady to je speciální moje, kde mám hromor výbušně, aby Jerry věděl, kterou mi má vzít, až bude potřeba... Ohohoho! Ty letadla. Ježišmarja, dobře, já to zvotáhnu jinam.
rozstřílal. Díky, díky. Ne, znamenal ten znak na hru, abys odletěl. To bude sranda? Tak jo, ano, to bude sranda. To, co jsi ukázal. Dneska jsem to koukám vyhrát, tyhle, budu tahat všude bednu. Takže to někdo aprav? Ne, jsem dal ho autokrát z webka. Jejda. Výborně. Takže se máme na co těšit. Ty tak, no. To je paráda. Kdyby existoval reaktivní pancíř na helikopter, to by bylo fajn. Dej to pryč. Tak, jinak všechno jasný. Radši se zeptám ke gíru, postupu, žádný otázky. Tak už na to nemusí být čas. OK, co po nás chceš? To se teprve dozvíte, v tom je to kouzlo. Právě. Hlavně nemačka dlaví tlačítko. Jinak já mám u sebe i kouřový rány do podvěsu, takže kdyby bylo nutně někde potřeba něco zadýmit, tak je to možný. Tak mám tady. Tak jsou tam flashe, jo. No flashbanky máme všichni, že jo, jestli myslíš, jako. Jim to tak trvá. Smoky bys měl mít každej, ne? No, kouřový granáty mám 4, do podvěsu mám 6, mám i barevný, když tak kdyby náhodou, ale. Já mám aj světlici, kdyby náhodou něco chtěl někdo. Tak světlice je základ backu, o tom nemluvím, že jo, to mají všichni taky. No nevím, nemyslím si. Světlice je v backu, podívej se do dokumentu. Dva hemlighty, světlice, jeden útočný granát, jeden obranný, jeden flashbang je součást backu. To už zase změnili. Nezměnili, to je takhle furt celou dobu, co si to teda pamatuju. No tak Gremzi, ty to zase až tak dlouho nejseš, víš? Já jsem končil. Asi jo, no. Ohledně těch granát, nejlepší obrana je útok. No počkej, nejlepší granát je obranej. Nejlepší granát, normální granát. To je rekt, ale do budovy je zase lepší útočný. Naopak. Obranej, víc před ten větší výbuch. Ne, právě útočný, protože nevíš, jestli tam jsou civilové nebo ne. Takhle, když tam jsou civilové, tak tam nebudu házet normální granát, ne? Je, nové helikoptéry. To se asi stalo s těma starýma. To asi víme, jak dopadlo. Až první starý. Jo. Why not? Nové stroje, pánové. Máme nové stroje. Strýček sám nás obdařil novými stroji. Takže asi víme, jak dopadla ta první vlna. Až na to, že nám chybí piloti. Ten důvod, proč mám radši mít 24, vole. Ty jo, ale tak s tím nechceš přistávat, jako. Já vím, pomalu se s tím přistává, je to těžkopádný. No ale hlavně z toho prvě vidíš při tom přistání, že jo? Z tohohle toho je to úplně mojím jiným, jako. No jasný, ale zase víš co, Beto, palebná síla, odolnost. Jo, ale on udělá animace na nás. Tak jasně, no, tak tyhle ty helikoptéry jako byly dělaný taky trošku jiný době a pro jiný určení, že jo? No, oni jsou hlavně agilní oproti těm ruským, no. Jsou, no. Prostě vše usilová helikoptéra, no. Nejde. Dělá všechno, nic pořádně. Tak to je v tak prej asi nikam nejdem. To jsou jenom makety, to nelítá. Vidíš tam jít? Budeš na boj předtím, nebo se rozhodli, že to bude potřeba vyšpadnou sílu? To? Asi je tam nechává vydusit. Kde bre bra tyhle ty? Majku! Ty tam zůstali. Vy máte tohle. Vyšel si Majka, ty vole. My víme. A tady ten kovadlinový máte toho druhého, tak nasedat. A to si mám jako i odpilotovat? Nebo zkusí ne? Piloti si tam nasednou. Dobře. Tak oni tě asi nemůžou nasednout. Jo, pánové, dozadu. Ano. Jde? Actually, máme obsadit ty gunnery, nebo prostě jenom sednout dozadu? Nejde to. Nejde si tam sednout. Jde z druhé strany? Nejde, máš pravdu. Musíme se poprosit. A tam dá nový. Majdro, jak bych kluci, jděte dál, on dá nový. Pryč. Stranou. Jen jsme vás rádi, ale nefungujete. Ty už si tam bojujeme, my tu bojujeme s helikoptérama. My bojujeme s armou, to je základ. Jakmile porazíme armu, můžeme se začít bavit. To nejde. Já ano, to je bohužel to, co se neříká. Teďka mu určitě nepůjdou smazat, za chvíli vidím, že Smiley se odpojuje, Smiley se připojuje. Majku. Ještě mi říkám, že ne, už dlouho, ne. Já si počkal, na zemi, tak spěcháš, kurva.
Maker. A ještě delší dobu nedělá na armě jako. No právě. Myslím, že Radek skončil na armě v roce 2015, začátkem, myslím, tak někdy úplně přešel na jiný projekt. Nebo možná ještě 14, teď si nejsem jistý. Od něho mám, myslím, že teďka internet, to je o společnosti, nejsem si jistý. Od koho máš net? Ty mobile. No, tak to máš, přesně. Ale mám to po telefonních kabelech. No, to oni jako spravujou tyhle věci. Cetinu. To byla největší sranda, jo. Radek nastoupil do nový práce ten den. A ještě ten den jsme si volali na Skypeu kvůli něčemu a hned na mě. Hele, Majku, víš, že máš pod barákem zakopaný docela dobrý rozvod internetu? A já na něj, no vím, no, ale jako nikdo tady jako nevyvedl tu přípojku, on, no, ale jsou fakt dobrý, je tam dobrá optika. A já na něj, jak to víš? A on, no to víš, nová práce, jsem dostal přístupy, ale tak už zjišťoval takovýhle věci hned. A že za zbíječku je jasné. No ne, tak jako, a mě tady nabízeli, že tady UPCčko udělá z toho net, ale nabídli nám tak debilní smlouvu, že to nepřipadlo v úvahu. No, já, ale co jsem říkal, to byla otázka času. Jo, dobrý, teď se lidi zasekli a jsou, se odsekli, server nekrashnul, je to dobré. Krošík, kde mám jít já? Nasedat! No, bude to dobrý. Malý vypadne a všechno je v pohodě. Ano. Pak se připojí. Jdeme tady vysadit, hoši. Aha. Ta nepřátelská linie. Dobře. Kam se to kurva sednul? Jaká byla ta frekvence? 80? No, 80. Tak já platím za tebou a vysadíme kousek za tebou, kde přistaneš. Ach jo, nemyslím, že se to tam. Letíme. Takže kam, leď kam chceš, já si způsobím. Já jsem krásný život. Actual, actual, tady Charlie, sedíme. Ahoj. Nazdar, jedničko. Můžeš si sednout na kopilota. No, ale... jsme chtěli. Teď sedíme. Můžeš. Dobrý, už sedíme všichni, můžeš to postartovat. Nikdo si v ní. Počkám na Jerry, jo. To mu se nechci nám, ale. Vážně. Náma Bruser. Do píči, sedni si. Není místo. Není místo, tak zůstává. Do kopilota si sedni. Místo je. Vzal mu, ty jste. Kde to je? Bože. Dobrý. Letěl aplikou. Až kopilo to jen tak pro zajímavost. S kým to vlastně letíme? To nechtěl. Hej, pod náma je džungle. Pustav něco do toho interkomu do prčic. Jo, pustav něco. Jo. Jo, a já dostanu copyrighta. Je po ptákách, no to určitě. Jo, Mike dostane copyright, nemůžem. A jo, vlastně, ty vole, brbej s tím. Teda Steam, stream, YouTube. Sorry. Už to můžeš, že to nemůže pak spoplatit. Jo, v téhle tý helikoptéře na téhle tý mapě to skoro vypadá, ty vole, jak ta úvodní scéna z Predátora. Už jen chybí, to bylo, aby to bylo v noci a bylo to tady celý červeně nasvícený, jo. Říkám, to jsem neviděl. A hrál k tomu ten Little Richard. Hmm. No. On k tomu se ví. Axel, máme nějaký informace teda o tom, jak to tam vypadá? Do čeho přistanem? Naše LZ by mělo být více méně snad clear, u nich to je pořád hot. Naše LZ je teda stejný, jako bylo jejich, jo? Pořád. Ne, LZ je úplně změněný. To je ten kroužek vpravo. Na benzína. Jo, vidím, vidím, vidím. Takže my se budeme přesouvat směrem k tím, předpokládám. Na tu kotu 101. Grimzy. Hua? Já pak dám flipový znamení, až může odletit to. No to mi dejte, jinak vás zabiju. Já ti dám, no. Postřelím vás těma raketa, máme to úplně. Ten poslední by měl dávat to znamení, ten kdo vystupuje úplně na konec. Když jsem to naposledy udělal, tak se dostal z prdu, tyjo. Poznám, že vystupuje na konec. Tak já si prostě poslední. Také.
Ne, prostě já to mu dám, to zkontroluji. Wow, vypadá to, že jsme na místě, téměř. Jo. Brzdíme, brzdíme, čoupeme se. Já, kluci, a 360, jo? Jdem. Ben! Šedesátka, jo, ale nic. Ekel tady čáří, rozumím. Vojko, zůstaňte na pozici, kde momentálně jste, držte 360, cestou si vás seberem. Ikšel, máme držet pozici, nebo máme jít za vámi? Dvojka, jednička za mnou. Tak, za Ikšel. Co? Pane na pohybu nebo bojentičku? Dobře, jdeme, pánové, pojďte. User left your channel. Ještě tak, pánové, při těle těch přesunech taky zkuste na mě držet nějak ten clean. Newku, to počítadlo je bazové rozbitý. What? Midget down. Jo jo. FPSka tam fungujou, ale to počítadlo jedno tak je rozbitý. No. Midget down, jo, jo. Pánové. Apil. Právě. Tak spadl ti kulometčík, vole. Já to nebudu... Ještě jednou řekni kulometčík, aha. Spadl ti kulometčík. Protože jsem od vás 800 metrů. Snad se kvám dostanu včas. Vidíš? Spadl ti kulometčík. To je jeden granát. Spojil. Opakuj to, opakuj to. Přestaň na mě vířit. Posypujem tamhle nahoru na tu kompu, kde jsou zakopaný kluci. Tak jo. Tak jo, postupujem. No, to si řekl, ty vole, pěkně, postupujem, no. Pěti? Jedničko vpřed, jdete první, ne, dvojka. Dvojka první. Tak jdem, no. Jdem si tím, si k vám, než tam k ním dojdeme. Dobře, tak ti s dvojkou. Já se spol s Helinou. Majku, jděte za něma spíš po pravý straně, jo? Po pravou od nich, dobře. Pánové, vyrážíme po pravý straně od dvojky. Jsi dvojka, já nebo před náma jsou dvojka. Dobrý, počkáme, až bude, dojde Charlie a půjdeme. Majku, připojte k vám, než k ním dojdete. OK. Já jsem spolu s Helinou. Tak Majku, máš rangefinder? Mám. A, super, díky. Nic, přecházím na FOP, do toho kopce. Jednička pro Axel, jsme téměř na kopci. Tady Axel, rozumím, 360 na kopci. Jednička, rozumím, pokusíme se. Ale tam zdá se, že tam nikdo není. Pánové, máme tady 360. Že tady na kopci je nějaký stavení rozbořený, ale zdá se, že tam nikdo není. A pozor, vedím kontakty na Nortu v tom compoundu. Zalehněte, ještě nestřílejte. Jednička pro Axel,
Na compoundu na nord od naší pozice vidíme neznámé ozbrojené kontakty. Míří naším směrem. Příjem. Jedničko, opakuj poslední. Levou přední věž. Tady jednička pro Axel na bodu Connecticut. Vidíme... Jo, jsem vidíme tam. Prosím tě, zatím jenom pozoruj dva lidi tady s sebou, ať jeden člověk pozoruj, zbytek stáhni trošičku, ať nejsou tolik vidět. Máme, nemáme být moc tolik vidět na ten Connecticut. Aha, okej. Okay. Tak mi to trošku šoupne do prdele dozadu. Panové, slyšeli jste, máme se trošku šoupnout dozadu, aby nás, nedej bože, z toho Connecticutu neviděli, jo? Takže já s Checknightem to zůstanu tady trošku, aby jsme tam viděli, ostatní se šoupněte trošku víc dozadu a čekejte další rozkazy. Kápi, ne? A pozor na spacing, kdyby tady náhodou střelil nějakou raketu nebo něco, by nás nezabilo všechny, jo? Držte si odstupy aspoň 5 metrů. Axel, slyšíte mě? Dvojko, tady Axel, pošli. Na southwest od nás, na kopci nad hořícím bevkem na pravo od něj, je spousta kontaktů enemáckých, který postřelou naše dole v compoundu. Máme povolení po nich střílet? Newku? No. Ano. Nic proti, jdeš vidět. Já vím. O bože. Bude je konec, to vidím. Dva. Kurale. Asi jde stacionárky. Jdem hýbe se moc. Potrzu. Bez dvou stacionárek, jenom v bunkry s dvouma týpkama. Axel, tady jednička, zpráva, příjem. Jedničko, tady Axel, pošli. Axel, tady jednička na Connecticutu, vidíme přibližně nepřítele o síle jedné skvady rozptýlené po celém tom compoundu. Je tam radar, zdá se, že funkční a mají tam dva Urály. To je vše, co z naší pozice vidíme. Jedničko, tady Axel, rozumím, zaznač do Battle.netu. Jednička rozumí, provede. Jste mi vysvětli, proč je Alfa uvnitř compoundu pořád. Ne, podle mě tam nouzové přistály, protože byly ve sračkách. Aha. Jo, tady jsem, vole, barák. Gremzy, vy se připravte na útok. Axel, tady dvojka. Na west, kousek od pozice, po který jsme, na kterou jsme stříleli, se pohybuje další skladova. Bravo má kontakty. Dvojko, tady Axel, ty vole, nevím, na co se ptáš, ujistí se, jestli to nejsou naši, a pokud to naši nejsou, tak střílej. Musím ti to oznamovat, asi, ne? Ty z westu, Joe, prosím tě, eliminuj to odsaď, jestli můžeš. Bravo má kontakty z westu, na west od Brava jsou kontakty, pokud se to nějak sejmul odsaď. Ano, Newku. User joined your channel. Kdo je tady čtvorka?
Jsi čtyřka, tak utíkej hlídat prosím tě záda tady toho kopce, jo? Nebo nějaký ten jiho, co si, nebo celá červená, jděte tam hlídat, ať nás nenapadnou, od té benzíny prostě, jo, jak jsme přišli. A, výborně. Čeknajte, jestli můžeš stáni se kousek blíž za náma, ať můžeme když tak vyrazit rychleji, kdyby bylo potřeba. To ty tady zapine. Já jsem jeho. Aha, ty jsi, jo, ty seš jeho, jasný. Tak utíkej. No. Já. Bravo, tady jak však to vypadá. Já jsem strážný goofy. Rozumím, Charlie se vás pokusí pokrejt. Charlie tady jak šel, přesuň na tu palbu i jedničku. My se o sever postaráme. Jedničko, tady Axel, zpráva, příjem. Axel, tady jednička, slyšíme, příjem. Prosím tě, přesuňte se na naší pozici, je potřeba podpořit Bravo a Alfu při ústupu. Jednička rozumí, přesouváme se. Pánové, máme se přesunout za Axel a podpořit lidi, co jsou na západ od nás. Někde na ten west od bodu VTF. Ale tam se bojím, že tam bude to BTR, tam je nepošlo. Takže přesun za Axel. OK. Já budu doufat, že nám nevěde dozad. Čekat. Axel, máš nás tady? Jop, no. Já jsem tě nechtěl původně stahovat, ale dostal jsem rozkaz, víš co? Já, jo, dobrý. Nechat, tak co tady teda máme? No, ono to vypadá, že už je po party, že jo? Bude. Výborně. Jo, tam jsem vycházel, to je asi 700 metrů odsud. Asi 700 metrů odsud. Stikuš. Takže, co mám dělat? To je dvouminutová bratička. No hurá, mrtvola je, je tady zpátky. No teďka si přišel už veškerou zábavu. Jednička na místě. Výborně, tak jestli to, tak nás můžeš možná přesunout zpátky, ne? Jo, vraťte se zpátky. Výborně, jak jsme se prošli, protáhli nohy. Zadějíc, dva lidi nech zadějíc, jo. Jenom. Tak jo, pánové, zase se vracíme na původní pozici. Kontakty North, North, West, East jste před náma. S tím obrým radarem. Prostě pojď připlej se ke mně. Tak budeme doufat, že těchhle těch rozsvíček bude ubývat. A zase, ať na nás toho Connecticutu není moc vidět, takže držíte rozestupy, Shacknight zase, ať se mě drží. Druhý buddy tým trošku zpátky. Kde máte skladňáka? Tady je Horácio, nazdar. Horácio, pojďte to pušnout na Connecticut, jo. Jakmile co se Bravo tam přesune a trošku se vydejchá. Bravo, tady Axel, už stůjte, ať si neodhalíte, nepostupujte dál, aby vás to nikdy neviděli. Jo, 4 kila, dobrý, dík. Bravo, trošku se vydejchejte, až budete schopný pohybu na Connecticut, tak mi řekněte. Jo. Kde jsi našel svoji lopatičku? Pro případ palby na Connecticut, ty... Pytlové bunkříky ústupu do toho compoundu jsou z mé pozice 404 metrů, jo, pro náměr. Budete muset pokrývat postup všech jednotek společně s náma, jo. Ty věžičky vzadu jsou 450. Tady, mimo, ano. A ještě do některého bude střílet, jo? Informace, že budeme utíkat, dobře? Jo, Charlie, vy budete přijmout na Connecticut. Hned, co mi Bravo řekne, že jsou v pohodě, že už jsou schopný pohybu, tak vy půjdete na Connecticut. Jo, tady odsaď to pušnete, stejně s Bravem. Alfa vás odsaď pokryje se mnou. Máme pomalu začít s potlačovací palbou? Zatím ne, jakmile řeknu, jo? Zatím to nebejt. Dvojku, dotáhněte moji pozici, připlaste se. Zatím nestřílíme, je to nějakých 400. Tady. 300 a 400. Bingo. My to máme 400. Rozumím, Bravo, pokuste se jeho pozici zaznačit do Androidu. Já jsem schopen ho možná zlikvidovat odsaď. My tady máme našeho Marksmana.
Pro jedničku a dvojku, regroup na mě. A jsem u té rozbořené budovy. Jednička rozumí. Tak pánové, opět se máme přesunout za Axel, takže se odplazíme kousek zpátky a doběhneme k němu, je u toho rozbořeného baráčku, tady na kopci. Great postup, braváč. Já jsem řekl, že zaznačí jako... Dík armádě. Nemáš lopatku? Nemám lopatku. Jedničko, když tak pomož té dvojce. Role, jo, držím ještě. Jelku jsi schopnej na tu základnu navíc potom útok. Na místě. OK, počkáme ještě na kovadlinu. Jo, tady. Kluci, když se podíváte do mapy, tak máme jít přímo po té čáře, až si Bravo odpočine, půjdeme přímo s Bravem šturmem. Já si myslím, že plány se změnily, pane. Šturm na ně. Za rodinu. Výborně, to jsou rozkazy. Pánové, my to bereme trošičku na east, jo, ať tam jdeme úplně v humlu, takže vezmeme to trošičku na east a jdeme teda na ně podle rozkazu. Držte ten klín na mě. Zasekneme to tady u nějakého shooteru, až tam střílet, potom zase budeme postupovat dál. Tak jo, najděte si nějaký postavení a palte na cíle. Dobrý, já to vidím, takže žádný cíle tam nejsou, přesouváme se blíž. Máme se jenom přesunout co nejrychlejš, oni nás pokryjou. Ale odkud má tu ty AT4, z jakého modu? Ježiš, to nevím. RHS nebo TF-ko? Že TF-ko jsem, no. Tak kluci, kapku se pohnem. Jak jste na tom? Tady jednička, téměř jsme u té stěny toho compoundu. Ty vole jedničko, jak jsi to udělala? Plníme rozkazy. Pánové, tak opatrně. Jdeme k té stěně a začneme to obcházet zezadu. Bože. Jednička pro Axel, máme vstupovat hlavním vchodem nebo to máme raději obejít? Příjem. Jedničko, tady Axel, nechám to na tobě. Dle uvážení. Už tak zádu v té stěně je díra, jo? Já jsem ji viděl, neboj. Axel, tady jednička, v tom případě my to obcházíme, naši jednotky už se tady štusou u toho vchodu, takže my to obejdeme a případně odchytneme ty, co by chtěli zdrhnout. Jednička, konec. Dobrý pánové, obcházíme to. A je to jiný. Mohl se zapřípadne seky, ale to mi laguje arma. Excel tady dvojka, my to... Dobrý, já přeběhnu na druhou stranu, jo? Zas mě něco nerozstřelí, moje krásné boty nové. No. Dvojko, rozumím. No, ok. Běžím já. Běžím. Jdu. Nějaká buzda? Když jste někdo šikovnej, tak tam tou dírou nebo přes tu stěnu hoďte tam někdo granát, až by ještě neměli být uvnitř. O, budu je to na tobě. Mohu? Okay. Jo, klidně si to hoď. Granát! Mě to snad spalovat. Roh? Jeden hajzl dole. Pokračuju. OK. Jdu. Jdeš. Jdu krý. Pojď. OK. Krejte i ten nord, jo? Aby nás se nepřekvapilo tady zprava. Don't worry. Díra. Jo, další skvělá díra.
To se mi vůbec nelíbí. Před náma za chvilku se objeví asi naši, jo, tak hele, prosím vás nezastřelte. Já to přeběhnu, jo? Přebíhám, jo. To projít, tak to nevím. Ale někdo je za zdí, bacha. Vidím tu jednu mrtvolu, jinak dobrý. Tak. Friendlies! Jdu, friendly! Jdete mě. Jich budu. Dobrý, tady už se není moc kam přesouvat. Padle jste to! Jdeš prostě... Pojď budu. Tamhle já se musím obázat, držte. Ta textura je tady úplně boží. Do toho vlez, to mě do toho jde vlez. Friendly. Já se taky trošku smážu. Dobře, vidím. Dobrý. Tak jo, já můžu. Tak to už nic není asi, takže. Jedničko, dvojko, tady Ashel, hašte stav. Tady jednička, jsme v compoundu, zdá se, že už jsou všichni nepřátelé mrtví. Tady dvojka, všichni živí a zdraví. Takže tady jen trochu rozbil. No tak to víte, když už zničit nepřátelský radar, tak je s tím na čem stojí, ne? To bych chtěl fotku, jen jsme ničili radar. Jak jsi do baku? Jedničko, dvojko, tady Axel, kolem tři, máme se tady podělí o 360, už s Bravem. Vidíte, vidíte zabukovaný tady toto? Počkej. No nic. Dva prekopírovaný. Dobře, v tom případě jednička se bere Nord směr. Grimzy? Rozumím. Majku? No, dvojka ano. Se bere vest. Jestli chceš, můžeš klidně jednoho střelce hodit na vrch, aby měl lepší rozhled. A my si tady možná zalezeme na tu kvotu 83 na Nordu a budeme tam dobře, koukat. Dobře, pak mi řekni, až budeš na místě, já se podívám, kde tě mám. No, ono tomu zdaleko není, ale my tam chvilku budeme, no. Dobrý pánové, za mnou, máme udělat 360, my budeme krýt Nord, Northeast, Northwest, tady z toho kopečka, že se tady najdeme krásně pozice a budeme koukat na všechny směry, aby nás nic nepřekvapilo. Dvojko, tady Axel, opakuj poslední, prosím tě. Držte si nízký profil, ať nás nevidí všechno. Rozumím. Však Majku, máme všechny vykopat ty zákopy, nebo co to mýho? Zatím, myslím, není potřeba, když tak to provedeme. Oli. SUčko. Jo, yeah, vidím tank. Vypadá to na T-34. To zahláš. SUčka. Jo, já nejdřív zjištím, co všechno tu je, nebudu to hlásit po jednom každých 5 vteřin, že? Jasné. Vrtulníky Hindy, u nich posádka, nějaký patrolující skupiny. Vidíte kromě toho ještě něco? Jo, vidím UAS. Já nevidím nic přes trávu. Dávaj zlo, vypni. Tí velitě věří, že je pár vojáků, ale to asi víte. Dobrý, tak já to jdu hlásit. Axel, tady jednička, zpráva, příjem. Jedničko, tady Axel, pošli. Axel, tady jednička, máme výhled na nepřáteli ovládané letiště. Mají tam z naší pozice, co vidím, dvě SU-25. UAS, dva Hindy, MI-24, dvě MI-8, u toho všeho je posádka, možná i piloti, plus tam vidíme rozptýlené vojáky všude kolem, o síle tak dvou až tří skvat. Vidím Michael? I T-34. Michael, jsou tam tři T-sučky. Potvrzuju. Výborně, no to z mý pozice nebylo vidět. No jo, už tak jedna ještě za tím hangárem. Jo. Actual, tady nička updatey, SU-25 jsou tři, minimálně co vidět je. Actual, tady dvojka, benchy update situace, maníci naskakují do jedné MI-17. Ještě jednou ček najte, teď jsem tě neslyšel. Že ta věž, jak čula, ta 44, tu myslíš, jak je obsazena? Jo. Ok. Actual, všem zaznačte jednotky do Battle.netu, spotnutý. Okay, pánové, máme značit do Battle.netu spotnutý jednotky, tak check najte, ty si vem to západní křídlo a házej tam ty větší skupiny. Okay. Druhej... Zlita? Je zlita. MI-8 zlita. Actual, tady jednička, jedna MI-8 právě ze základny vzléta.
Máš kup, co to bylo? Tak znáš domce, já budu čekovat situaci. Že? Znáš, já budu čekovat situaci. Budu domci, prosím tě, zaznačte ty SUčka do Battle.netu, jestli můžete. Budu je to na tobě. Já budu radši hlídat tu helikoptéru, co dělá. Axel, tady jednička, ta nepřátelská MI8 odlétá směrem na Northeast. Jedničko, tady Axel, rozumím. Je to přibližně azimu 20 stupňů. Wow, to dělou věci. Jsi vidět, show me. SUčko zlita. Axel, tady jednička, SU 25 zlétá. A druhá roluje. Tak je to? Dvě. Pěnek, pokud se dopadlo, nevím, že jsem tě vyházel. Axel, tady jednička, nepřátelská SU 25 vystřelila ještě na zemi dvě rakety po naší helikoptéře a teďka vzlétá po runway. Nic se do baglu, mám dojem, že jsem ti dal nápoje do mimina. Nechci nic. Axel, všem budeme podporovat postup našich jednotek, najděte si dobrý výhled na letiště. Budeme za chvilku střílet. Pánové, šoupneme se trošku dopředu za ty šutráky, najdeme si palebné pozice a budeme střílet dolů, do dálky, takže si ty pozice fakt vyberte dobře. Máme se ještě jaké vykopat? Jestli chcete, tak si tady můžete něco vykopat, klidně. V každém případě blíž než jsem teďka já v tuhle chvíli nepůjdem, takže vykopejte to když tak v téhle oblasti. Možná to tvoje SUčko nezareaguje. Axel, tady dvojka, zdá se, že pilot jedný SU-25 se katapultoval přímo na přistávací dráze. Sinclair, pojď sem ke mně. Velký, jo, tak nekopej žádný. Sinclair, na mě. Sinclair, já ti tam něco ukážu. Asi nemá náměr na 500 metrů, co? No. Asi 400 metrů. Vidíš to tam je za tou zdí? No, tak to je já. Mám dálku, on dal. Použiju tvůj kryt a opření kilometru, děkuji. Pánové, teď jsem si tam právě všiml, že tam je BVP 1 a BRDM 60. Potvrzuju. Fire at will, fire at will. Všichni můžeme střílet bez rozkazu, palte po cíle, co vidíte. Axel, tady jednička, v compoundu jsme spozorovali jednu BVP 1 a dvě BRDM 70 nebo 60. Jedničko, tady Axel, rozumím, potvrzuju, jsou tam tři ty BTRka. Jednička, rozumí. Tak si pustím pár granátů. Ten to spadne, to jsem zvědavý. Pa! To je docela dobrý. Jako byl bys mi schopný, Marko, jak daleko je ta T-34? Rozumím, jdu na to. Jaký člověk tam je, já to pokusím se. 486 z mý pozice. Už jen. Pokusím se smáhnout. Žádám povolení zůstat na kupcu a podporovat vás. Ale jestli si nejseš jistý, jo, to by bylo fakt lucky shot, tak se radši přesuneme blíž, jo. Hej, budem se muset přesunout blíž, na to má jen na 400 metrů náměr a... No a je to APčko, jako nezapomínej, že to není nějaká long range zbraň. Dobrý pánové, všichni kupředu, posouváme se vpřed, čekujte si Android, aby nedošlo k friendly fireu. Nemůžete, tak sprintujte, jo, není takový jako, že v pohodě tady běhat prostě stole bez skrytí.
nechal se zničit, že? Mají tam BTR-ko u hangaru. A já mám tubu s hajíčkom, lebo... Dobrá. Panové, doprava, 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 ať na nás to BTR-ko nevidí. Máme čas, stráz je čas, jdeme ku předu. Podárma. To bylo... Ten pilot toho SUčka fakt nevěděl, co dělá. Nope. Tak pánové, zkuste ten clean na mě. A kdybyste vám docházela už kriticky stamina, tak řekněte jo, jinak se posouváme vpřed. Prosím o chůzi flapem v tom případě. Ok, v tom případě tady za horizontem na chvilku zalehneme a počkáme, jo? Ne, v pohodě, jakože já to je v pohodičce, jen ten flap. Pánové, tady ke mně do klínu zalehnout, vydecháme a potom půjdeme se přesouvat dál. Bude také jenom napravo. Kurva. OK, we can go. Všichni stamina OK? Jo, jo. Dobrý, tak dál vyrážíme v klínu. Dostaneme se k tomu hangáru na jeho pravou stranu a začneme to obcházet. A do prdele, tubu. Někdo to, někdo vemte rychle, rychle rachejtli, hodně rychle. Rychle. Prdňom. Je to v pohodě? Tuba ready. Dobrý, čeknajte, tak jestli seš připravený, tak to zkus sundat. Jedničko, dvojko, tady actual, hlašte stát. Wow. To bylo jako co? Wow. Tady dvojka, žijeme. Wow. Tak si v pohodě. Já jsem se ho snažil rychle zničit, já jsem... To vystřelil kdo, pro boha? Já tě ustřelil operátore, fakt že jo? Ty vole... Ude, stůj, máš v prdeli nohou oblázec. Já potřebuju vydechnout. To bylo háječko. Já těž. Obvazu. Hind, nebo co to zní, tajemičko. Dobrý pánové, spamatujte se, ošetřete se. Jo, já jsem okej. Okay. Predátore, nejen že jsi neřešil backblast, ale ani jsi neskontroloval přítomnost friendly jednotek v okolí, jo? No, jak jsou to dneska, já jsme v pořádku. Nepovedal, že mám rychle strovat, že backblast... Mal čistý backblast. Majku, atakové jsem to měl já minule. Těba dobyl, Mike. No predátore, kompletně si zrušil jeden fire team a ještě plus pár dalších lidí, jo, takže nám bys věděl, co se stalo. Další tank, teď se 4, střílejte, kdo můžete. A pokud možno neopakujte to, co udělal predátor, jo? Tak, dům si. Běž po něm, jseš clear. Dobrý. Já můžeš. Kurva. Kurva, kamer. Dobrý, trefil jsi to. Jo, dobrý. Násak? Trafil? Jo, trefil. Yes. To vedla, já nevím. Takhle se to dělá. Checknight, jak jsi na tom? Majku tu checknight, jedna to byla out, jedna 34 zničená. Jo, Doom spawn vystřelil taky. Coming through.
Takže vůdu, jseš poslední, kdo má tubu, jo? Jasný. Jedna raketa se trefila. Tak, jsi všichni ošetřený, žádný problém, žádná bolest. Výborně. Budeme pokračovat dál. Tam někdo? Paši. Ještě kempu se zamajtěm, jsem trošku blíž, ještě. Excel, tady dvojka, rozkazy. Wait one. Tady se asi neprotáhnem. Máme zůstat stále na pozici. To jsou naši. Dobrý, tady asi budu muset přebíhat těm barákům, jo? Běžím. A běžím. No, krejte mě. Potom bude přebíhat další. Může další. Těm budou na nutku. Wow. Děkuji, jak to vypadá v tom domě. Clear. Dobrý. Probíhám. Aha. Tak ne. Probíhám. Probíhám. Kračujem. Jdem s tebou, okay. Armando. Jinička je u vysílací věže. Červená, barák napravo. Ještě. Červená, přebíhej. Já se akorát tím Martin. Dobrý, čekujete, poběž. Panové, vy dva už běžte čekovat tamhle ten barák před náma. Ano, OK, jdu první. Běž. Kde jsou ti hovede? Běž. Dobrý, běž. Kryju. Jo. Amir. Jo, otvírám, jo? Dobrý, jdeme za ostatníma. Okay. Ve věži už jsou naši, jo? Jděte nahoru. Nahoru. Půjde, jdem dolů. Mhm. Majku čistý. Trole, já budu kryt zada. Máš si pravdu. Hej, to je to čisté. Výborně. Okay. Zajišťujem od věže nor. Majku, tam jsou naši vevnitř. Já vím, já pozoruju už v okolí. Však pohoda. Já jdu kdyby náhodou, víš co? Jo. Actual, tady jednička, zdá se, že jsme celou leteckou základnu vyčistili od nepřátel. Příjem. Hell yeah. Dobrý den. Jednička se stavuje teda zpátky k Bravu. I Pece ne? Pece ne. Pece ne. Actual, opakuj. User left your channel. Alba se tu. Vidíš něco? Počkat, nás třeba nevíš? Netuším. Pece ne? Pece ne? Actual všem, hlašte stav. Vylez nahoru, jo? Nahoře. A tam došli nahoře. Jo, držte vrček, my budeme držet spodem. Tady jednička, pro Actual, před chvilkou jsem hlásil, že jsme úspěšně zabezpečili celý komplex letecké základny, nicméně jsme tady ještě sem tam pod palbou z nějakých vzdálenějších míst. Příjem. Tady dvojka, zatím žijeme. Jedničko, mám kontakt u těch BTR dvoje, jo. Pohyb. Rozumím, půjdem to prověřit. Počkej, já přeběhnu, jo? Panové, půjdeme tady, kde byly ty helikoptéry, zase, že jsou tam ještě kontakty. Jomčko, jedničko, tady Actual. Prosím tě, ty seš na letišti. Actual, tady jednička, potvrzuju. Aktuálně jsme pod palbou tady z komplexu, jsou nepřátelská vozidla, mám v plánu to i vyčistit, příjem. Jedničko, tady Actual, ty vole, kde ses tam vzal? My jsme měli zůstat nahoře na kopci. BTR-ko mu zahlaš, že po nás jebalo hodně. Jo.
Actual tady jednička, tenhle ten rozkaz jsem pravděpodobně přeslechal, za to se omlouvám, nicméně jsme tu pod palbou, takže musím na chvilku off. Dobrý pánové, obejdeme tady ten terén. Jo, doleva. A dostaneme se dovnitř, že nás nevidí, jo? Takže tady to obejdeme doleva, pojďte za mnou. No já jsem nějakou střelbu z toho stromu, tak ta... Však se jsme zdrhli kvůli tomu, že nás vyjelo to BTR-ko, jinak jsme tam měli v plánu zůstat. Jo jo. A to BTR-mko, co tam je, to je prázdný nebo? BRD-mko? Nikdo neví, viděl jsem tam právě běžet hlavu k němu, víš? To se bojím. Máte jen do C4. Ne, máme tu. Máte 4 stačí. Já to vím pravdě. Tak jo, vydejchaný můžem? Jo. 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 Slyším motor. Je aktivní jedno. Tady je možný, že ještě nikdo před náma nebyl, jo? Takže jsme tu ve čtyřech, takže musíme opatrně. Zálem. Jedničko, tady Actual, zpráva příjem. Actual, tady jednička, příjem. Jedničko, tady Action, zajistěte ten prostor u těch hangárů, zřejmě to je prostor těch heliportů, jo? Budou tam přistávat naši. Action, tady jednička, právě na tom pracujem. Přeběhneme naproti, jo? Jo, ok, Roger. Běž. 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 User left your channel. Čekajte, můžeš? Padla mi armádu. Tak vola. Na díra. Pánové, tak tady to bude dost u hubu. Chci, aby druhý buddy tým přeběhl tamhle. Pánové, tak tady to bude dost u hubu. Chci, aby druhý buddy tým přeběhl tamhle, zkontroloval tu helikoptéru, my pokorujeme tady ten vstup s check nightem, jo? Běžte. Běžím. Kraju. Běž. Jdu. No, pojď. Pojď, blín. Jsi celý? Vidím nějaké mrtvoly. Jo. Nikoho živý, jo. U té helikoptéry fakt nikdo není. Jste jistý, že ani za ní, nikdo není schovaný, dobrý. Vodu to dostal. Dostal náš. Dumsi, ošetřuj ho na místě, my to jdeme rychle zčeknout. Tady dohází granáty přesto. Ty vole, tak to je to hodně. Mám tu kontakt. Kontakt, přímo v tom bunkru. Dobře. Ty vole, jestli v těch vozidlech někdo... Nebo tam šoupnu granát. OK. Aha, prej ne. Shift G. Pojď mu tam ručák. The fuck, no ale vletí dovnitř. Mám zkusit? Jeden mrtvej, druhý nějakým zázrakem žije. Michael, mám to zkusit ten granát. Hoď tam granát, tímhle tím směrem. Jo, tam tím směrem hoď granát. Přes to, jo, přes zeď. Jo. Charlie, tady Actual zprávo. Jedničko, tady Actual zprávo, příjem. Jo, zlazem. Actual, tady jednička, jsme v kontaktu s nepřítelem. Jedničko, rozumím, prosím tě, stáhni se a zajistěte tu oblast, ty heliporty, jak je tam ta MI-24. Actual, tady jednička, právě u těch heliportů bojujem, příjem. Řekni, že jsme žlutýho smouku. Davis? Jdu si vůdu, jak jste na tom? Kru, jo, jdu. Oba dva pořádku. Němu, kde vím? Lajko, můžeš
můžeme se grupnout za tebou? Určitě. Majko, běžím za tebou. Jedničko, jedničko, tady Charlie, prosím tě, máte tam trošičku hejbnout s tím dočišťováním. Že tady jednička, děláme co můžeme, je tady hodně nepřátelských opevnění, kde můžou být potenciální kontakty, nicméně vypadá to, že už je to tady téměř čisté. Jednička, konec. Jedničko, rozumím, stáhni se teda z oblasti bojů a zajistí ten velký heliport. Ať tam můžou přistát naše vrtulníky. Pánové, stahujeme přes tohle compoundu. Jak šel tady jednička, definujte velký heliport, kde to je, příjem? Tvoje pozice na Eastu, zaznačím markerem, řeknu marker. Jednička rozumí. Jestli chceš říct RPGčko, jo? Já už to říkám, že ty by tam to bylo. Dobré, pojď. Já nic nevím. Kdo ponázal to ty granáty? Si myslím, že jeden týpek, co tam byl v baráku. Na Northwestu. Mezi těma barákama. Jednička si bude RPG. Nepřátelské, máme ATčka. Jedničko, jedničko, tady Axel, marker zaznačen. Marker 0744. Tuhle oblast zajistěte. Jednička rozumí. Fury, kde to viděl? Bude ta vysílačka. Pánové, stahujeme se, máme zabezpečit jeden marker za mnou. Na Northwestu. Jo, proti jakoby, jo? No, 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 no. Vykoukl, co zajímá pozice, jak umřít? Nebo ne? Ne, to jsou naši, ale on zalezl tady. Kraju. Teď by na něj měl nadat. Du. Běž, kurvo. Já mi 24. Do prdele, tu je to. Panové, nevím, jestli tady už někdo čistil nebo ne, takže postupujeme opatrně, jo? Dvojko, tady Axel, jdeme dolů na letiště, zvedáme se. Skrč se, když tak, Michael, přes tebe vidím, prosím. Tady dvojka, rozumím. Wow, tady je to brutálně otevřený. No, já tady přeběhnu za roh. Dvojko, díra ve sněně, ne? Tak tam bychom to mohli potáhnout, normálně. Tak, já jdu taky. Tak jo, pánové, já s Check Knightem zůstanem tady kryt celý to velký okolí, druhý buddy tým bude tady kontrolovat jednotlivý ty baráky a hangáry postupně, jo? Dobře, přeběhneme přes vás a tady tyhle ty půčka, jakoby. Přesně tak, začněte to čekovat. Přebíháme. Bože, nezvím. Čistý. Půčka jsou čistá. Rozumím, tak prověřte ty hangáry a to, co je za nima případně a potom běžte dál tam k těm posledním baráčkům u tých zničených helikoptéry. Action tady jednička, okay, na daném markru se zdá být všechno v klidu, žádní nepřátelé tady zdá se nejsou, ještě čistíme poslední objekty. Jedničko, tady Action, rozumím. Budu, počkej na mě. Naši? Na Saltu? Já je viděl, neboj. Dobrý ještě. Stáhneme se tam k tomu rohu hangáru teďka, jo? Jdeme. Majku, máme čeknout ty budovy zatím? Za hangárama? Jo, určitě, celý ten prostor musíme zabezpečit. Běžte. Já nás pokrém odsaď. OK. Dobře, běž první. Já to budu pít. Ze Sautu už stopujou naši, jo? Tak se s nimi nesražte. Vidíme.
čistá, Majku. Výborně, stáhněte se k nám. Zajímavý levitující hind. To víš, to je ta technologie, kterou Západ nikdy nepochopí. Technologie army? No, tak nějak. Nebo víš co, hangar je moc velký cíl, jdeme tam velký kasáren. Nepůjčíme si tady míčka. Actual, tady jednička, celá oblast je zajištěná, zde žádní nepřátelé už nejsou, příjem. Jedničko, dvojko, tady Actual 360 kolem, tady kolem toho heliportu. Jednička rozumí, bereme si vest vstupu do compoundu. A odsaď jdeme všechny komandovat. Všem týmům tady Actual, postupně mi nahlašte stav. Dvojko, asi jste nerozuměli, prostě to tady zajištěte. Zbraně. Já jsem tady bylo to lepší zpráva, tady už myslím, že skončujeme po noci. Grimzy? Tak jo, tady mi zříci 360, teda dobrý, fajn. Dobře pánové, bravo. Tak jo pánové, jak jste na tom s municí? Máme teda jednu tubu, co se týká pěchotních zbraní, všechno v pohodě? Já to v pohodě. Super. Přejdeme tady baráku před náma, jelikož očekáváme, že další nepřátelé přijdou z vestu až nordvestu. Tady budeme koukat tím směrem, snad nás nic zlého zatím nepřijde. Jo. Ne, ty mu děláš stoličku, on to tam píše v tom chatu. Máme se i tady, náš rozkaz je bej tady. Panové, kdo jste spotřebovali nějaký obvazy díky predátorově šikovnosti, tak si tady od těch mrtvol doberte do standardu, jo? OK. A to jsme ještě měli hodně štěstí, že on to beterku vůbec zničil, to boháješko, co on do ní střelil. No, ano. Inteligence v praxi. Dobře, vezmu si obvázek. A ne díky těmhle historkám, které se jistě budou tradovat, přesně víme, jak se to dělat nemá. Jsem docela rád, že jsem tam hodil dva bagry, okay. Smouků a výbušných granátů. Co to je hezký, máš tam, máš ty má aspoň 1.34 zničenou. Že? Co jsi říkali? Jinak Vudu, doufám, že ta tvoje tuba je normálně heat, že? Doufám, že to není háčko. Heatčko, heatčko, tady actual zpráva příjem. Není to predátor. Actual, tady jednička, příjem. Jedničko, tady Actual, prosím tě, možná mě zabiješ, ale spíš by bylo lepší, kdybyste se přesunuli za ty hangáry na East, tam to momentálně máme nekrytý. Jednička rozumí, přesouváme se na East. Dobrý pánové, máme to jít kryt úplně na druhou stranu, kde nic určitě nebude, protože nepřítel se zatím neprojevil jako nějaký velký strateg, ale dobře, jdeme tam. Predátor, ano. Já to možná zabil. K Marňáku mi říkali, budeš malo běhat, mi říkali. Tam přišel Predátor. No, pak přišel velení a Predátor k tomu. Doufám, že měl aspoň HDPčko, dual purpose. To bych řekl, že by nezhodilo takhle ten hangár, to muselo být high explosive prostě. No právě, vyloženě. Ale zas, ber to tak, že on zničil i tu BTR 60 a háčko jako, no potom hangáru a jo, no. No berte to tak, už nemá... Projdeme to tady radši vnitřkem. Koho byl ten pilot? Ani mi, ani hity, vole. Pošlete mi ho sem, jestli může, přímo na ten market, kde budou přistávat. Koukám, že se to bude odpalovat. Ale čočnička ran? Jestli to nejlí. Majku, ano. Neběhejte nikam daleko, kryjte se tady za těma vrakama, koukejte akorát tamhle tím směrem prostě. Jo jo. Musí sednout na to těžký kulomet? Může mi někdo vysvětlit, proč máme kryt tuhle stranu, když tamhle v té věži máme lidi? Už to je tak aspoň, no.
Poznaj se Grimza. Pánové, můj plán je takovej, stopneme si tady do stínu a budeme odpočívat. Asi skočím na kdyby na nás nepřítel zautočil, tak první umřou ty v té věži a my budeme vědět, že se něco děje, jo? 0752, máme tam zajistit 360, byla změněna LZ. To si dělaj srandu. Právě se dostal nový rozkazy, přesouváme se zase na západ. Potvrďte příjem. Jednička rozumí a přesouvá se. Kolega rozumí. Dám si přesouváme se. Tak se tlumí, jak tady to dokážeš vydržet. Jedničko, tady Axel, Majku, ty vole, ty mě dneska musíš nenávidět, co? Axel, tady jednička, prostě další den v armádě, konec. Dám si, tu? A Axel, no tak, spoutej ho, jde s náma. Jo, jestli ho můžeš spoutat právě teďka, tak ho spoutej a odnes. Jdu na to. Ne, počkej, už se blíží. Možná. Jestli mě nemá nějaký domácí zvíře. Dobrý, dom si mám se přesouvat zase, jo, tak. Jo. Dobrý. Aha. Tak za mnou. Jo. To je simulátor, proč velení nás bude přesouvat? Ne, to je, víš co, to je jak Daisy Walking Simulator, akorát, že u Daisy se aspoň trošku bojíš o svůj život. Jo. Tady dvojka, jsem zpět. Dvojko, tady Axel, rozumím, trošku hybně prdelí. Ne, je to práce. Majko, můžem si křesat AT4 s někdo? Jo, určitě doplňte se i ATčka, kdo můžete. Ale kdo by byl skutečný frajer, tak by si na záda vzal tohle. Predátore, udělej mi tu radost a neber si další high explosive ATčko, jo? Já mám to jsem já nezabral, Majku, to mi dal jeden typ. Charlie, odtáhnu ty bedny do hangáru, hned. Dobrý Grams, můžeš to povedat. Box jsme si naložili, mi ale však nevadí. My neuděláme si fotku u SUčka. Bude ti to zbytečné. Tam nikdo není. Když se sem dostanou. To není naše. Vrať se tam. Takže Axel, to je jednotka. Jsem v druhém hangáři, bereme si medické zásoby. Z boxu byli na granáty do podvěsu, víš. Hledej, šmudlo. Ta fakt? Asi bereme gabalama obvezou. Nemůžou být v těch batách? Jo, hezky, já bych měl to řekl. Tak sebou, jo? Ten, kdo mám tu bednu. Jde ven. Berte ty hity, ale jak se má vybavit z bedny, ty vole, když tam nemá věci? Ty tady bingo. Obsadili jsme bot Michigan. Chalani, zahoďte to RPGčko, berte si to nečeká. Kontakt si na severu. Severu jsou kontakty. Panové, rychle, rychle. Action všem, máme kontakty na severu. Panové, kdo máte ty lopatky, tak ještě můžete rychle tady kopat v tom jo, betonu. Vozíka. Budete za frajery. Charlie, jak se na to s rearmem? Jdeme. Tady jednička, jsme rearmnutí. Tady dvojka, částečně rearmnutí. Nemám granáty do granáty. Sever 2, ty jednou. Kovi, to nejseš sám. OK, půjdeme směr nord do Rojnice, připravíme se tam na ty nákladňáky. Je tady něco vyrostlo? Ale hra. No, a teď se všichni zase můžeme pěkně spořádaně otočit a jít zase se dozbrojovat. Měl jsem vzít to SUčko, to po nich pomrdat. Ne, já měl jsem vzít ten odpalovač těch S5-ek. Střílet z toho potom. Ně. Pojďte jako hadici, dáme si to na pick-up. Co na pick-up? Jsme marňáci, to jsme na záda. Axel, tady Charlie, žádám teda o povolení se přesunout na tu kotu 88, o tam tady bude dobrý rozhled a budeme vás moc pokrejt.
Actual, tady Charlie, rozumím, případný kontakty se postaráme. Když se podíváte... Tak Charlie, zvedáme se a postupujeme směr northwest, tamhle na ten kopeček krásnej. Přece tam, jak je ta pěchota, Gremzi? Azimut 230. Ten jo, přesně tam. 330, to je naše? Jo, tak tam jdem, to je... Jo, přesně tam, jak je ta pěchota, to je naše práce. Na Gremzi, našel jsi někde ty granáty do podvěsu? Nenašel. Výborně. Prostě jsme bez podvěsu, jdeme. Pánové, postupujeme, střílíme za pochodu. Jone, chceš nějaký granáty do podvěsu? No, potřebujeme granáty do podvěsu, nemáme nic. Si chceš, vem si u mě nějaký, vem si jich tam 6 a spadně něco má. A, granáty, Michael. Já už jdu. Pánové, běžte, vás doženu. Je parčan, všechno jsem bral. Výborně. Jo. Dvojko, dvojko, tady Axel, jak jsi na tom? Trolet. Axel, Axel, tady dvojko. Panové, jsme mariňáci, my nežerem práh kupředu. Jo, jdem, kura. Jako clean, klasický, nebo spíš rojnice? Teďka to tady vemte do rojnice. Mě to připomíná spíš ruský čár, ale... OK. To je psychologická válka, oni musí vidět, že my se jich nebojíme. Ano. Já se nebojím jich, já se bojím jejich kůlek. Teďka kdyby přistával... Tak válka, jenom doufej, že na to nepřijdou. Tak chytrý, to se líbí. Dobrý pánové, tady je takovej krásnej šutrák, u toho se zastavíme, rozhlídneme se, co je před náma a budeme podle toho postupovat dál. Vezmeme to tam doleva k tomu hřebenu, ať je na nás hůř vidět a postupně půjdeme nahoru. OK. Kde se hledá, Majku? Já ho vidím, ale on mě asi neslyší, já jsem na šeptání. No tak, nešeptej. Teď už bys mě měl slyšet. Jo, slyším, no co je? Dobrý, prosím tě, spíš bych to viděl, že to vememe tamhle... Kontakt. ...northwesty budovy. Kontakty, vybíhaj přes skálu. Krem si, pojďte stáhnout se ty kameny. Vole, to je za maníka tohleto. Kolik to tak je? 400? A vím. Převím. Taky. Slyším helikoptéru. Dobím. Já asi požádám o helikoptéru, ať to tam... No to naše, dobrý. Zase... Víc na levo, west, west, north. West, north, okej. Okay. Máš kompas, máš klikáčko, ti to ukáže azimu. Změní se podle různé pozice. Actual, tady Charlie, snažíme se postoupit, je tam ale moře nepřátelský pěchoty. Jdem. Dobrý, postupujem. Bylo by možný, aby nám to tam hůvička prokropili. Dvojko, tady Actual, postupujte opatrně, je tam nepřátelská pěchota. Tak se šel tady dvojka, rozumíme. Víme o tom. A prosím, takhle to zní, když padne veliko. Kontakt. Necháme to spíš... Dobrý, zase mrtvej, postupujeme dál. Musíme se co nejrychleji dostat pod ten horizont. Je tady Action, dávejte si bacha, máme tady leteckou podporu. Rýnička, my si bacha určitě dáme, ale jde o to, aby oni věděli, že my tu jsme. Jo, pánové, tady vydejcháme, půjdeme dál. Pánové, teď si to berte.
kdyby Predátor třeba pilotoval leteckou podporu. Taho by tam nikdy nepustili, oni ty oficíři jasně nejsou taky blázni, nebo je. Tak kluci, tohle to, co provedlo Whisky, to bylo všechno, jo? Už si musíme poradit sami. Axel, tady dvojka, věříte jim, že střelí po nás. Dvojko, tady Axel, opakuj poslední. Vydechaný. Tady dvojka, střelí chvíli po nás. Jakože to okolo nás opravdu svištělo. Pohoda, ká procházka tady. I do klíku, nebo ne do klíku, no klík je hátu. A je to začne. Jdu víc doleva. Jo, pánové, tady zase klín, jo? Jdu. Čistý. Bunker před náma? Před náma jsou. A díra. Prosím tě, mám u sebe nějaký do podvěsu, tak si něco vem. Mám v batohu. Skryt se má jako tak, aby přes toho moc střílet. Přebíhám. Ok, kryl. Jo. Další? A přímo na Nortu nepřátelá, nepřátelská skvada. To vypadá friendly, jo, tady jsme na druhé straně. Mám střílet? Co je naproti? Na tom Nortu potom rozhodně střílíme. Pojďte tady ke mně, roztáhneme se víc do stran a budeme po nich opětovat palbu. Michael, všem, pažte stav. Tady jednička na Nortu od nás jsou nepřátelé, právě s nima bojeme. Jo, palte. Jedničko, tady Axel, rozumím. Přesuňte se na jedničce a podpořte je. Tady dvojka, rozumím. A chci do země přes sebe. Super. Dobrý, dva jsou dole. Tam koralu. Půjdeme se podívat k těm koralům. Počkáme, já se zeptám. Jednička pro Axel, na Nord od nás jsou dva nepřátelské Urali, ještě jim běží motory, jejich posádku kolem jsme postřílili, ale nevidíme přímo na ně, máme to jít čeknout přímo k ním příjem. Jenom si opakuj. Jedničko, tady Axel negativní, ty Urali taky vidím, nech to bejt. Vypadá to čistý, tak nebudem zbytečně riskovat, otoč se na bot Maryland a koukej tam. Jednička rozumí. Jo, pánové, máme se přesunout a koukat na point Maryland. Takže za mnou. Já udělám velký tady před tou zítkou, takhle jakože. Jo? Kovadlinka, máš pěknou trofej. To není trofej, to je použitelné. Já vím, ale měli jsme možnost se přezbrojit, proč jsi nevzal ATčko? No, jim, že jak si... Na ATčka nejsou. Byli tam... vyžraný všechny. To jsem aha, akcího, pánu, tak to chápu. Action všem, hlašte stav. Jednička se přesouvá na místo, aby viděla na Maryland. Dvojka momentálně kraje Nord. Dvojko, rozumím, přesun se blíž teda k nám a k jedničce, aby jsme byli blíž u sebe. Pardon, to je až tamhle. Já máme ček Knighta. Tamhle, kuká se z bunkru. Co? Koukáš si, jestli bys tu nechtěl bydlet? No. Je to hezké, prostě. To je bydlení snu tady, ne?
Radši držko vezmem zleva, ať nás není vidět. Tady je takové krásné prostředí pod palbou. Radši to tam je. Tady pod náma už někdo byl? Actual, tady Charlie na bodě Maryland, už vidíme naše jednotky. Ahoj, to je pěkný. Ten bod Maryland, nebo nějak tak na tu silnit mi, jo. Vydrž, já ti to změřím. 616 metrů. Ale koukejte na ten bod Maryland, teda dle rozkazu, a zjistit, co nás bude dál čekat. Kluci, koukejte do města, jestli tam, o tam tak náhodou něco nepojede. Tady budem, jo? Jo. Tak já si tady udělám... Kurňa, co vy všichni surikaty tady? Normálně 360. Máme koukat na bot Maryland? Tak plním rozkaz. Majku, hlídejte všechno, co pojede tam levocet z města. OK, kryjeme celý vest, rozumím. Měl by to spíš hlídat kulomet, nic proti. OK, tak si to prohoďte, no. No a my máme teda hlídat co? Prosím tě, Majku, asi nějak zajistit, aby se nám nedostalo nic dozad a z boku. Takže jinými slovy nás posíláš tam, odkud jsme přišli, aby jsme ten kryl směry. Jo, ne, výborně. Ne, úplně ne, prostě je... Já nevím. No ano, co jsme přišli, no. Ano, tady jsem... někde ty šutry, no. Ano, za mnou. Ať kryjou ten green zone tam na tebe. Chudák. No, tak, jelikož máme kryt okolí, takže se přesuneme tady, kde je nejlépe vidět na celý nord, north east, north west a budeme koukat, jinými slovy tam, kde jsme byli, opět jej. Je, Dragunov. Tyvo, sniper. Sniper. Dragunov jsem vždycky chtěl. Tak jo, tam si vůdu, vy dva běžte do té věže tady. Ok. Yeah. Dobrý, čeknajte, ty koukejte na north, north east, já budu north, north west, jo? Tam seš, když tam ten sniper v té běží a teďka ho rozjebe ten tank. Však můžeš tady taky, jak se kryješ trošku. No a to v pohodě. Kdybychom aspoň mohli zničit ty Urály. Tak. Dnešní veškerá akce. Šli jsme. A šli jsme zpátky. Šli tam. Já jsem byl spokojený, vystřelil jsem si po tanku, nevím, jestli jsem se trefil a já zabil predátor. A ber to takhle, to bylo omylem, nebýt ty BTRky, tak tam celou dobu jen sedíme na tom kopci. A jo. Díky BTR. No, díky. No, BTRko zničil Predátor, vyber si. Je to 50 na 50, díky tomu jsme mohli něco dělat, ale díky tomu nás Predátor a jsme mohli. Tak si přeběhem. Také hezké cesty se by odsaď mohli přijet, pane bože. Jak já bych byl za ně rád. Teď sniper, bum. A, co se hejbe? Ne? Kde? Na vestu. Daleko, asi tak 2 kilometry. Zkus říct za 2 minut. Je to čistý. Já nemůžu ani si přiblížit přes právě tlačítko. Mí spadne arma potom vždycky. Ale je to na druhém konci města. 70, to zhruba. Víš je tam, jak se tam hejbou ty nákladňáky? Vidím hovno. Počkej? Pořádně. Z nějakou orientační budovu. Excel tady dvojka směrem na west. To ve městě se pohybuje nákladní Ural. A už to jede, konvoj. První jede baterka osazená pěchotou. Co? Tak říkal. Kde najpodívat se? Panové, projela nám tady baterka. Ural,
s pěchotou. Z města z Vestu přijela a potom za ní jde zbytek konvoje. Já co myslím? Dobrý, hele. Tady nějak zkusíme oba zapřít, jo? Tak jsem se chtěl podívat, nic proč. Je v pohodě. A? Baterka na azimutu 250. My to víme. Jestli chceš být pořádně geroj, tak už se jim odsaď AT4. Je to 700 metrů. Ona veze někoho a všem je to ústra. 600 metrů je ta baterka ode mě. Vole. A obě to se taky to nechápu. No jo, pojďme to takhle rovaný. Jak šlo tady jednička, na ten konvoj z naší pozice je vidět zatím, ale je mimo náš efektivní dostřel. Majku, myslím si, že není, protože mě právě někdo trefil do hlavy. No. Nevím, jak někdo z nich mě trefil do hlavy. Co si jste, že to byl někdo z nich? Není to náhodou někdy nějaký zapomenutý ostřelovač? On je praštěnej. To nebylo hezký. A teď zjistím, že v tom Uralu celou dobu sedí řidič. Komi, ať ten kulomet sype ten Ural. No spíš se někdo schovává za tou plachtou celou dobu, že? Protože jsme ho ještě nezbavili utrpení, tak už se tam dvakrát chtěl pomočit, ale potom když už zjistil, že už po třetí nemůže, tak vytáhl to své Dčko a... Mám AT4 jako kdyby náhodou, že jo? A já to kašli. Ta přesnou palbu jsem ještě neviděl. Ty jsi to ještě moc neviděl. To je ještě přesná tohle. No. A určitě zase za tím... Ček, najte, pojď střílet po těch týpcích, aspoň pro efekt. Je to 600 metrů, to ještě ta 556 téměř dá. To je v pohodě, já na to mám kvalifikaci. Ale jednou jsem možná sundal. Neboj, Majko, já to mám kvalifikaci, já to mám střílený na 600 metrů. Jeden? Myslím, že jeden mám taky. Jeden je napravo od té budovy, vedle které je Ural. Nejhorší je, že na tuhle vzdálenost už ta armáda vykresluje, kam to padá. To vím. A, sakra, se sem dostal hit? Co to bylo? Co? Zraněnej. Jo, mám zraněnou hlavu, mě se muselo něco trefit. Já si jenom představuji, jak tady někdy je ten Zeus s tím SVDčkem a střílí nás do hlavy a my vždycky, hele, že by mě něco trefilo. No jo, mám prostřelenou hlavu, tak si ji ovážu a jdeme dál. Jo. No, s tím, jak je tu nastavený medic systém, je to normální, bohužel. No právě. Já teďka jdem, hele, podívej se, jak fouká vítr, teďka ode mě chytil dva. A ještě žije ten bazerant. Počkej, není vítr už vypnutý? Oni to odstavovali, tu funkci. Nikdo se nehejbat. Nikdo se nemáme hejbat, nevím proč. Možná nějaký problém s serverem. Máme, je desync jak kráva, nikdo se nehejbat. Jo, je desync. Že? Panové, okay, nehejbejte se, je prej desync. Dobrý, už je to dobrý. Nehejbejte se. Už dobrý, už můžete. Prej už to přestalo, tak zase se hejbejte. Jako před... Majku, mám potvrdnej kill na 700 metrů. Jej. Přijmi gratulace. Děkuji. Čili jsi taky zraněnej? Nebo tohle je ode mě? Ta kaluška tady, tyjo. To je o tebe. No bože, já tu teču. Mike má své. Ježina při svém. Oh, je tu vedle mě medic, to se mi líbí. Hej, mě zajímá, jako jestli si všimnul toho typka s tím RPGčkem, jako jak tak jde, hezky, pěšky. Na jednom místě. Nevím, jestli je desync nebo ne, ale já nemůžu toho typka vybrat. Je. Vidím týpka s RPGčkem. A furt jde a na jednom místě AIčko. Já, teď jsem přidal jeden od vás, dobrý. Úplně se to ještě nerozbilo. Už jo. Teď druhej? Jej. A teďka jsem vydal ten zbytek, už to vidím, tyjo. Bože, to je výstřel, kravo. Jsi slyšel výstřel naším směrem, ne? Ne, to jsem byl, já teďka jsem vystřelil. Ne, to bylo ještě předtím. Nevím. Tady fakt, potom, jestli tady fakt ten Zeus nás někde, ty vole, z nějakého kopce neobtěžuje s tím? Já myslím, že kdyby nám dával Dragunovem, tak bychom byli mrtví.
No právě, že co já mám zkušenosti, tak vůbec. Jo? Ta ani právě, když tě trefí, tak najdeš do bezvědomí obvykle. Aha, Majku, je vysvětlý jako kráva. Kráva. Kdyby na místě. A tak to objevila T34? OK. Že? Zjišťoval jsem, že se objevila T34. Kde? Na Vestu, jak to je z toho města. A je tam pořád? Problém tomu, že je... Ale píše se desync 0. Tady ty vesing jako kráva, já ti vidím, jak si to varkuješ. Aha. Zapni vár. Ale to spíš vypadá na problém ale serveru. Ale dobře, pánové, proč je? To není vesing, to jsou serverový FPS. No, jo, to server nestíhá. My máme synchronizaci dobrou, ale server není v pohodě. FPS v serveru jsou přesně 4, ani ne. Server je jako predátor, naprosto nestíhá. Díky tomu aspoň víme, jakou velkou ofenzivu na nás asi chystali. Chystali. To je hlavní slovo. A tím zastavili celý svět. Arma svět se rozbil. Počkej, to už byl vlastně. No jasně. Teď to myslím, toho tady český jen voják. Kde? Já to dělám, nevidím. Potvrzuju. Azimut, jaký? Azimut 252. Napiš Metskillovi, že to není desink, to jsou server FPS. No, 250, tak... Tak díky, bríky! Co to bylo? Já se bojím. To bude vystřelit ty 4, bych řekl. A kde jsou ty 34? Já už slyším. Já taky, já prostě bych vás teda, Charlie tady Exo, přebírám velmi krem se dom. Jednička, rozumí. Počkej, serveru FPS, že by zase běželi? Hele, vem Rouru radši do ruky. Ok, Roura in the ruka. Teda nevím, kde přesně seš, protože mi tady bruslíš po zemi, ale... Já jsem prý za tebou. Protože je něco pod náma. Hele, tank tu projel, vidíš ho? Vlevo? Vlevo? Vlevo, vidíš jo, ho? Jo, I see. Kolik? Ale otázka, jestli tam je furt. Tady dvojka, vidíte tu čtyřku? Jo, střílej. Dobrý zásah. O, dobrá práce. Jednička, právě jsme si sundali. Pěkná práce. Je tam a já vidím ten konec, tak hezky otáčí na nás. No, já právě nevěděl, jestli se jako opravdu zastavila, nebo jenom se jako lagla, víš. A jedno, se jmen to tak a tam. No tak kdyby se lagla, tak on by vystřelil, jenže by netrefili, že jo, protože ona by byla ve skutečnosti jinde. No, jo, já to chápu, já. A těch háteček zase nemáme tolik, aby jsme si tohle mohli dovolit dělat. No a víš co, tam šlo to, že já jsem viděl ten kanál, jak rotuje. No já už potom taky v tom vektoru, no. A tu chvíli jste si uvědomili, že jste v prdeli. Dobrý pánové, mě už to tady nebaví, slezte dolů, vyrazíme tady kousek na ten kopeček, ať na něco vidíme a si zastřílíme, jo? Pane, nevím, co nám kdo říkal nebo to, protože momentálně jsem je zase asi jedno FPS. Dobrý, pojď za mnou, přesouváme se. Tak, aktuálně, server má uchvatných 6,7 FPS, to znamená, že se to celý tady rozpadá, jo? U vás, na cestě. Výborně, jede sem uvazík, no ty vás znali, se chceme přesunout. Engageujte ten uvaz normálně. Dobrý, tak asi cupitáme na Nord, to nesmíme nechat projet. No tak, pojď. Vytáhni tu AT4 a zase se. Myslíš, že bych to trefil takto? Jo. Dobrý, jedet a ten oázík taky. Předbíte si, přepáskujeme a vyrazíme. Přepáskováno. Výborně. Já jsem tady těm vyhodný. Okay. Jednička pro Axel. Z města přijel jeden nepřátelský oázík, rozstřídili jsme ho i s řidičem. Jedničko, výborně. Pokračujte v sektoru pořád lída.
Prej Axel, výborně, pokračujte v sektoru. OK, dobrý, hele, vylezeme tady kousek na ten kopeček, ať vidíme něco, co je pod tím svahem, kdyby tam náhodou něco bylo, a potom se uvidí. Like this? Jestli ten server chtějí zalagovat, tak těm helikopterám se to zcela jistě podaří. Ježiši Maria. Jsem zpět, přebírám velení. Nička bere na vědomí. Ale myslím, že tu po nás něco střílí, jako jo. Abych nepřestával se dívat. Helikopter se nás točí, to se mi nikdy nelíbí. A když jsou spojené. Aha. Výborně. Dobrý. Tak, to bylo zajímavý. Tak, ten debriefing si poslechnu, tyjo. Já ještě řeknu na začátku, omlouvám se ty FPS, ale řekněme, že na konci si prostě server řekl, ne, nebudu fungovat. Já jsem tam měl asi dvě bevka, dvě sklady, plus ještě ten postavený Maryland a to bylo vše. Nic jiného tam nebylo předtím. No taky to zčasti za to dělali ty okopy, oni mají na to velký vliv. Za dalších se omlouvám, to je za ten kick na začátku a přidávám to asi Václavu a potom ještě něco řeknu na konci. Asi začneme nějak pod konce, vidíš, já se potom všechno roztrat. Ne, udělej si dingo. Dobře, tak já si nejdřív udělám dingo. A s dingem začneme od konce. Charlie, Gramzy, veď si své týmy nějak ty debriefingy. Kovadlino, máš slovo. A sakra. Jako mise se mi líbila, to jako jo. Gramzy, prosím tě, komunikuj víc na ty vysílačce. Kolikrát si tam čtvrt hodiny držel hubu a neviděli jsme co a jak. A právě třeba i Mike de facto šel dopředu, protože nebuď neznal rozkazy, anebo je neslyšel. Jinak se zbytkem jsem spokojený. Já jsem si to užil, nevím jak teda tým, ale já jo. Všechno. Majku? Tak, já se nejdřív vyjádřím tam k tomu přesunu. A to, že Graham říkal, že máme být na tom kopci, jsem tak nějak vyslechl, nicméně nevěděl jsem, jako, že máme přímo zakázáno postupovat. Ten postup mýho fireteamu byl způsobený tím, že v místě, kde jsme si jako chtěli udělat okopy nebo případně zalehnout a prostě střílet z kopce dolů, tak v jednu chvíli tam na nás vyjela BTR 60 a začala celé to místo odstřelovat, tudíž jsme museli prostě utíct směrem dál za stěnu a potom jsme se víceméně dostali 50 metrů od toho compoundu, takže už jsme postupovali prostě dál kvůli té situaci, která tam vznikla. A jinak teda celkově k misi, líbila se mi, bylo to dobrý, nějaký technický problémy s armou tam jsou, ale to je prostě věčný boj, to neřeším. A můj tým, všichni dělali to, co měli, jsem s nima naprosto spokojený, srandu jsme si myslím užili, zastříleli jsme si. A co bych chtěl jenom říct je, že bylo by fajn, kdyby někteří lidé, kteří tahají ATčka a střílí po cílech, neplnili rozkazy doslovně, když mají hlavici, která není určená k ničení daného cíle a v okolí jsou friendly jednotky, protože nejenom náš fartým v jednom chvíli tam krásně lehl a ten, koho se toho týká, myslím, není třeba moc jako jmenovat. Takže za mě jinak všechno. No, tak co se týče kluků, ty makali dobře teda, s nima jsem spokojený a my se taky dobrá, až teda ten konec, no. Ty FPS, ale jinak v pohodě. Takže za mě dobrý.